Hej jo, trénuje na taneční, ne, jo. Hej jo, můžu si s tebou prosím tě zatloužit? Počkej. No, tak je to asi, no, tak asi tak. To vždycky držel má dlouhý ruce, že nedržel. Jako víš, jak je blbý, když někdo půl metru na tebou, když se přizíká. Ne, počkej, jak to dá? To je valčík, ty vole, ne? Hele, Lucko, budeš chodit do taneční? Kdo? Lucka. Lucka nebude s námi chodit do taneční. No někam jinam. Ale jo? Říkala si, že se nebude chodit zda? Jo. A Kačka taky? Hej, jak jsme měli to na ty kačery, pamatuješ, jak je to teď? Kačerov, jak hurikán. No, ale dál. Nám už. A stále. Hej, my jsme napsali jakože auta, laser, A pak tam přiběhli. Kačer. Hej, ukážem tam co, jo? Já ukážeme naši fajnu show, že to naši. Jo, to má na. Tak je to